25 let jsem tady s panem doktorem Žemlou. No. Takhle stál jako vy. A najednou povídá, Toničko, doběhnete pro písaříka, to je náš šofér. Já mám infarkt. Ve špitále mu natočili EKG. A co byste řekl? Měl ho tam. Já tomu nechtěla věřit, protože loni přijel nějaký podlešák ze Životina na kole. V hubě žváro a že prej ho tadyhle zbolí. Náš pan doktor povídá, tak pane podlešák, teď si lehněte, než přijede sanita a ani se nehněte. Já se chystám, že mu píchnu do lzín. A než jsme se s doktorem otočili, tak on se na kolo jel do nemocnice sám, že prý nemá čas, že suší seno. Natočili mu tam EKG. A co myslíte? Měl ho tam. Jo, pane doktore, tady zažijete věci. To není jako v nemocnici. Tam máte všecko tady nic, jen tu hlavu a ruce, jak říká náš pan doktor. A když hlava blbne a ruce umdlévají, zbývá hold už jen ta zkušenost. Jednou taky vožních přijede Rychnovský z Podbořan. Takhle se drží za srdce. Drasa si košili jako pan Haničinec v televizi, když předvádí infarkt. Sypa. Rychle vůz. Umírám. Naložili jsme ho, natočili mu EKG a co byste řekl? Měl ho tam? Neměl. Aha. No, a pak se v tom vyznejte.